31. ročník Českého lva, kromě ocenění filmů a seriálů, přinesl i moment, kdy byla řeč Darie Kašívy, jedné z oceněných režisérek, přerušena hlasem z režie. Byl pokyn na místě a jak se pracuje s tím, když živý přenos přetéká? Odpoví přímo hlas z režie, televizní režisér Michal Čech. Dobrý den. Dobrý den. V severských zemích se postupně stává standardem zakládat do rozpočtu. Byla to chyba? Byl to nestandardní postup. Chyba to nebyla, to nepovažuji to za chybu. Neměl jsem k dispozici moderátora, který ho jako vlastně vždycky vyzvu do ucha svojí komunikací, aby se postaral. Ale Marek Eben tam to moderoval ten. Ano, ale Marek nebyl na místě, Marek byl v zákulisí, chystal se dál a musel jsem zasáhnout. To znamená, kdyby Marek Eben stál na pódiu, tak by to vypadalo jinak? Ano, pravděpodobně jo, takhle. Musím přiznat, že tady v tomhle případě, protože jsem samozřejmě paní Dariu nebo slečnu Dariu poslouchal, možná bych Marka poprosil o jiný způsob, ale vzhledem k tomu, jaký problémy on má různě, tak co se týká různých připomínek jeho práci, tak bych si to asi rozmyslel. Jakým způsobem bych ho vyzval, aby ji přerušil. Aha. Teď možná by bylo dobré mě a i naše diváky uvést do toho, jako, jaké další komplikace tam jsou, které divák, který se na to dívá, možná nevnímá. Tak když se budeme bavit o přímém přenosu, tak to je jedna věc. A já jsem měl na mysli přímo Marka Ebena. Ano, ale měl jsem na mysli Marka Ebena v jeho moderacích, třeba dejme tomu ve Stardance, kdy je osočován jako sexista a podobně, co já si myslím, že je hrozně nespravedlivý, je, že to je jeden z nejcitlivějších lidí, který já znám, je to největší gentleman, ale co já také, já nemám v sítě sociální a pohybuju se opravdu jako ve veřejném prostoru čistě, co si přečtu, tak jenom to, co se ke mně dostalo, že Marek Eben je považovaný jako vlastně za personu, která za určitých okolností nevyhovuje některým standardům, který se aplikují na moderátora. Tak ještě jinak, byla ta forma, kterou jste zvolil, protože jste hlasem z hůry Deus ex machina promluvila. Tak, ano. Byla na místě ta forma? Ano, byla. Já to zkusím vysvětlit, protože pravděpodobně diváci nemají představu, jak takový přímý přenos vypadá. Nechci být dlouhej, nemám na to sice jednu minutu, ale hlejte se, to se strašně dlouho připravuje, je na každou kategorii, je vymyšlená nějaká časová dotace, je to poměrně složitý a my po zkušenostech, to je byl můj 10. lev, tak po zkušenostech s těma děkovanýma řečma a zároveň i s moderacema a podobně. Opravdu, když ten scénář vymýšlíme, tak letos zvlášť jsme se na to dali pozor. My jsme úplně ořezali všechny rozhovory, nebylo minimum rozhovorů, aby bylo co nejvíc prostoru pro ty, kteří si skutečně zaslouží ten prostor. Zároveň ale každý z těch laureátů dostal, nebo nominovaných v daný chvíli, dostal mail, kde bylo jasně řečeno, že jedna minuta je limit. Když přišli do sálu, můj pomocný režisér Honza Fronz přesně vysvětlil, jak to funguje. Varoval je tam časomíra, která je limitovaná. Dokonce je tam i vtip, to bylo dokonce vidět v tom záběru, jak se tam čoudilo hrozně vtip, že vlastně vtipně Marek říkal, že dotyčné vykouříme. A v momentu, kdy vidíte, že prostě ten dotyčnej nerespektuje vůbec nic, že bere čas těm lidem, kteří mají tu dotaci časovou později po něm a musíte propočítat okamžitě ten bodový scénář dál. Myslím, že slečna Daria dostala významně přes dvě minuty, nevím, já si to nepamatuju, ale limit byl už vyplněn a já jsem byl slušnej podle mě, řekl jsem prosím, se příliš dlouhá, přestaňte. Nebyla jiná šance, než to takhle udělat. No a k tomu je teď jako spousta otázek, jako třeba. Ano. Když se člověk podívá na celý přenos a podívá se na časové dotace na jednotlivé kategorie a na ty oceněné, kteří mluvili, tak se dívám, že autoři vítězného animovaného filmu mluvili přes 3 minuty. Paní Agnieszka Holland mluvila zhruba 3 minuty. Simona Peková, která vyhrála ženskou hlavní kategorii, skoro 5 minut. A do toho tady byla Daria Kašíva, která mluvila 3,5 minuty zhruba. Vysvětlím. Přerušena byla jenom ona. Ano, je to tak. Takhle. Pokus o přerušení byl u všech, kteří přesáhli svůj limit. Tím kouřem. Ano, tím kouřem. A je to tak, že třeba když jsme se bavili o Aněžce, nebo bavíme se o Aněžce, nebo byl tam pan Smutný, to jsou lidi, kteří nemají limit.
To jsou lidi, kteří jsou ty nespadají pod ten limit z nějakého důvodu, který je dramaturgický. A to by mě zajímalo. Vysvětlím. Proč Agnieszka Holland nespadá pod limit a Darja Kašíváno? Vysvětlím. Ten limit je samozřejmě stanovený, ale není to minutový limit, jestli mi rozumíte. A je to tak, že třeba v případě, že jsou na danou profesi nebo respektive na daný film, přijdou tři profese. To znamená, může být režisér, scénárista a dejme tomu producent. A rázem ta dotace jsou 3 minuty. Jo, takhle je to férově udělané, aby jsme zase nelimitovali ty, kteří prostě reálně mají právo promluvit. A takhle je to prostě rozpočítaný. A samozřejmě, co se týká třeba té hlavní herečky nebo hlavní role v ženské kategorii, tak tam to bylo tak, že samozřejmě dotace je stejná, je vyšší, tím pádem je to prostě hlavní cena a je tam připravený, no, geniální paní, samozřejmě taky jsem z toho tek hrůzou v daném případě, ale tam byl připravený potenciální rozhovor s Markem Ebenem, který se vázal k začátku, jestli si vybavujete, no, pokud jsem to Martin neviděl, tak to začínalo tím, že ona se dožadovala svého lva. Ano. A já nevím do poslední vteřiny, kdo samozřejmě to je, a tam byla potenciální úvaha udělat vlastně takový: vidíš, získala si svého lva si získala a šlo to i jinak. To znamená, tam ten čas byl a zároveň... Ano. Vlastně rozumím tomu, jak to vysvětlujete. Na druhou stranu, když se na to dívá divák, jehož povinností není se dívat jaksi do zákulisí a znát to, jak probíhá přímý přenos, tak to vypadá, že tam jsou Agnieszka Holland, Simona Peková a pak je tady dáma, která skoro okolností jako jediná z nich získala Oscara. Je to tak. Jako jediná je prostě utnuta. No dobře, tak jako, ale jako furt si myslím, že to je furt stejný. Jako upřímně, u Simony Pekový ten problém nebyl s tou časovou dotací, ten se vyřešil okamžitě. Tam prostě u té Dary prostě to vyřešit nešlo. Nehledě na to, ten se nevyřešil okamžitě, protože ona mluvila 5 minut. No já vím, ale vyřešil se tím, že jsme nepřipojili to, co bylo v připravený. To je ten princip toho, co je vlastně, hledajte se, to je vlastně normální obyčejná práce, kdy máte prostě stanovených 130 minut a vy musíte nakládat s tím časem tak, jak je třeba. Jo? Ono to jako... Ještě jedna otázka. Použil jste už tohle to někdy? Jo, použil. Použil jsem to několikrát. Jednou jsem měl štěstí, že moderoval Dalibor Gondík s kolegyní a kolegyně nebyla k udržení a použil jsem to jiným způsobem. Poprosil jsem Dalibora Gondíka, aby jí vypnul port, což jako fungovalo. Mm-hmm. Párkrát jsem promluvil do přenosu. Helejte se, je to něco, co je skutečně limitní, jako určitě to nedělám rád, já jsem rád, když nejsem vidět. Já jsem ten, který by měl nebejt vidět. Vidět jste nebyl, slyšet jste byl. No, což je samozřejmě taky špatně, to je taky chyba. Jak hrálo vůbec nějakou roli to, co buď Darja Kašíva, anebo Simona Peková, nebo kdokoliv z ostatních, nebo Agnieszka Holland, co říkali? Ne, vůbec, to u mě nehraje. Helejte se, já si myslím, že bych tu seděl stejně tak za okolností, kdyby tam byl někdo, komu by ruplo v kuli a začal by jako slavnostně buď jako velebit pana Fica, nebo tak dejme tomu prostě cokoliv, co mně se nelíbí, co mám jako k tomu já, nebo palestinské teroristy, tak k tomu já taky nemůžu, ať si říká každý, kdo chce, co chce, to řekne v té minutě, nebo takhle v té dotaci, kterou na to má, každý je na to upozorněný. Martine, představte si, že prostě nesplníte pravidla, pod kterými prostě ten proces probíhá. Ano, vy se můžete... Já tomu rozumím, jenomže je to předávání, je to předávání českého lva. To znamená vlastně asi největší jako filmový svátek, ano, oficiální, ano, v České republice. A vy máte velkou zkušenost s tím, vy pracujete s lidmi, kteří jsou jako z principu kreativní a z principu je asi složité jako nahulákat do nějakých krabiček. No to nejde. Každý je jiný. Každý je jiný a je třeba prostě, já jsem taky, helejte se, je pravda, že u někoho můžete zvolit formu nějakou, třeba jako přesně, někoho prosíte, snažíte se, já hele, takhle, já si myslím, že... Já vím, ale Dariu Kašivu jste neprosili. Tu jsme prosili mnohokrát předtím. Vy jste věděli, že ona bude, že bude ne, mít... Ne, nevěděl jsem nic. Já jsem nevěděl nic. Takovouhle řeč? Ne, mě to nezajímá. To jako, to už bylo. Loni už to bylo na lvech. Hlejte, já jako Martine, pro mě, já jsem člověk, který prostě
nikdy by nikomu nic nezakázal a mě by ani nevadilo, když by někdo byl tak debilní a chodil s trikem zákáčem, když je tak debilní, ať se chodí v čem chce. Já jsem poslední, kdo by někoho chtěl vůbec kvůli nějakému obsahu limitovat. Já samozřejmě jsem si dohledal, o čem vlastně Daria mluvila. Já se k tomu vlastně vůbec nemám právo vyjadřovat k ničemu. To jsou lidi, kteří jsou inteligentní a jsou to ale profesionálové. A já dělám profesionální práci a když prostě tu profesionální práci někdo někomu kazí, jakoby já bych se neodvážil, nehledě na to, že prostě její tvorba je výborná, ale prostě jako jenom ta nekolegialita je prostě jako zarážející. A samozřejmě Marek Eben to správně říkal v úvodu toho přenosu. To prostě tam je problém, že ekosystém, což ten ekosystém je otázka toho profesionalismu, je prostě přebitej ekosystémem. Každý přináší téma. Byli tam kluci, který byli skvělí, který tam vlastně přinášeli zprávu o tom chlapečkovi, který vlastně to www Adámek, ano. Pro Adámka, to klidně rád stokrát zopakuju, protože ty chlapci se vešli tam, kam potřebovali. Zaujal vás rozhovor a chcete slyšet víc? Jednoduché řešení. Staňte se našimi předplatiteli a pusťte si ho v plné délce na webu DVTV. A pokud to ještě neděláte, začněte nás odebírat. Žádná luxuska už vám neunikne.